Tohle video bude zase jedno z tří, jo? Respektive prostě něco mi napadlo, měl jsem prostě nepřekonatelnou prostě chuť to sdělit světu, jo? A hlavně si prostě to sepsat a utřídit si u toho vlastní myšlenky. Takže pokud vás to bude bavit, OK, pokud ne, no, stalo se, no, nedá se nic dělat. Jenom bych teda chtěl upozornit, jo, že nejsem žádný politický komentátor, jo? Prostě říkám, co mi prostě napadne a jak mě to napadne, jo? Prostě jsem plnej prostě běžnej debil v normální populaci. A taky jenom pozor, jo, já nejsem až takový pacifista, jo, jak by se mohlo zdát. Sice třeba nemám rád násilí, protože jsem prostě primárně proto nejdřív maximálně vytěžit potenciál člověka a dát mu proto podmínky, aby mi neškodil a spíš jakoby, aby mě prospíval a teprve pak ho případně nějako eliminovat, kdybych na to nebyl línej, protože trestat, že jo, už nemá moc smysl, když nezabere to první, jo. Bylo by to vlastně maskování problému a stalo by to zdroje navíc. Mám tu pár odkazů k zamýšlení, jo, některý jenom pro vás, ani čet jsem všechny teda, jo, ale k většině jsem neměl co říct a u některých jsem se zastavil já. Třeba odkaz na Seznam zprávy, co by řekl Bitcoin na Musku v Gambit vůbec nic, nebo Seznam zprávy, propad Bitcoinu sebere něco téměř všem, někomu peníze, jinému iluze. Mě teda fascinuje, jak to někteří prožívají. Já sice jakoby decentralizaci fandím, ale vždycky jdu až do jistoty, jo? Proto jsem se třeba i s fotovoltaickou elektrárnou plácal víc jak rok jen teoreticky, jo? A to už byla vlastně na trhu desítky let. Má největší euforie, že jo, za poslední měsíc byla, když jsem konečně sehnal 5¼ palcové šroubení, jo? S levotočivým závitem, nebo 5¼, jo, takhle, jo. Protože sehnat levotočivý závit v běžných obchodech na litinový radiátor, to je prostě dneska zázrak, jo. Mně totiž stačí jako uchovatel hodnoty něco bez volatility, jo, čili kolísání hodnoty, jo, ne tržní ceny. Proto zatím cpu prachy do baráku, jo. Nebudu s ním spekulovat, že jo, budu v něm bydlet. A pak je mi vlastně fuk, jestli jeho cena na trhu je 2 miliony a nebo 0. Jo, stejně jako potravinové přebytky, že jo. Když vypěstuji víc rajčat, hodím je na kompost, ne na prodej, jo. Protože pro mě je lepší kvalitní hlína, než nějaké peníze, za které si pak stejně nikde nekoupím, že jo. Já investuji do movitých a nemovitých záležitostí, jo. I kdybych měl peníze v kryptu, většinou si je stejně budu muset převést na fiat, že jo, a někdy i zdanit. A pak si koupit teprve věc, která mezi tím díky inflaci právě toho fiatu stejně zdražila, že jo, pokud jsem teda zároveň nedostal přidáno na mzdě. Takže to jak si zatím moc neplní, že jo, ani funkci ochrany před těma inflačníma měnama, že jo. Jasně, že jo, Bitcoin víceméně rostl zatím, že jo, teď se nějako zastavil, ale i tak, no. Pak totiž, že jo, neplatí ono tolikrát řečené, že jo, dejte do toho peníze, které si můžete dovolit ztratit. To totiž pro mě nesplňuje podmínku uchovatel hodnoty, že jo. Proč do něčeho nedávat víc než 5% prostředků, že jo. Jestli to je kvůli riziku ztráty té hodnoty, pak to ale zase nejsou peníze, že jo. Peníze je něco, do čeho si tu hodnotu dávám a za 50 let v nich tu hodnotu najdu, že jo. Minimálně aspoň stejnou, když už ne vyšší. Pak je odkaz na Seznam zprávy. Zra je kryptoměn v orwellovský stát, nejde o ekologii, ale o moc. Jako takhle, co se týče ekologie, nevím, jestli si uvědomujete, že přirovnávat emise Bitcoinu k bankám v jedné větě, kdy vlastně obhajujete jakoby jeho ekologičnost, je jako říci, moje auto je ekologické, protože má podobné, nebo oždíbec menší, emise jako Trabant. Jo? Nebo vůbec, jo, vychvalovat hodnotku Bitcoinu vůči fiat měně, jo. V čem je jako rozdíl, když řeknete, že něco má hodnotu 100x lejno, anebo 100 milionů krát lejno, jo. Pokud teda zrovna nescháníte kvalitní hnojivo, jo, což by byla zase věc jiná, jo. Další dobrý citát, jo. Prý včely nestrácí čas vysvětlování mouchám, že med je lepší než lejno. Jako, ano, jo, to je fakt, ale much bylo vždycky víc než včel, že jo, a navíc nevymírají na rozdíl od nich. Takže k čemu je být včela a vědět, když se pak necháte zlikvidovat, anebo i tak neprosperujete tolik, jak byste třeba asi mohli, že jo. I génia totiž může srazit řidič, co nedokončil ani základku, jo.
pak to teda není až takový genius, jak si myslel, jo. Takže myslím, že v tomto případě je žádoucí, aby mouchy byly co nejvíc vzdělaný od těch včel, že jo. A další citát. A Bitcoin je jen předzvěst toho, co přijde. Druhá generace kryptoměn již ovládne svět a peníze nebudou, ale to staří dětkové nepochopí, když si o tom nezjistí ani základní věci. Konec citace. Jasně. Druhá generace Bitcoinu už nebudou peníze. Jo, ještě, že to mladí, na rozdíl od nás dětků, chápou, jo. Ale třeba je tu řeč o MBR, že jo. A pak by to dávalo smysl, protože to skutečně peníze nejsou. A hlavně, nepředvídatelnost trhu je tady vlastně kde? Protože tady máme celý zástup, jo, pravicových věštců, kteří se snaží předvídat, jak trh určitě za pár let bude fungovat, jo. Odkaz na Copiosis, jo, když tak pro zajímavost. Proč MBR dává větší smysl, než platit lidi penězi? Ono v MBR, jo, je v podstatě osobní nepřenositelná odměna, jo, základné externality jednotlivých lidí, jo, proto to třeba nejsou nutně peníze. Další, jo, citát. Ztratil jste příležitost účastnit se počátku nejúžasnější inovace od vynálezu pazourku. Já nerozumím této větě, jo. On se už Bitcoin nedá koupit, nebo co? Nebo když si do něj převedu teďka svou odměnu v době, jo, kdy bude stát Bitcoin $1,000,000, tak na tom jako prodělám? Já myslím tím za účelem uchování hodnoty, anebo jak to vlastně je, jo? To skoro až vypadá, že se někdo může pokakat z toho, že mnozí prostě nechtějí používat peníze za účelem spekulace. Jo, já třeba mám možnost i u spoření si vybrat garantovaný fond, tím myslím umírněný, jo, a dynamický. A stejně do dynamického nejdu, byť bych mohl třeba získat víc. Jo. Já nejsem gambler, jo, takže mi možná nebude patřit svět, ale také neriskuji skoro žádný pád do propasti. Že jo. Já jsem spíš, řekněme, dlouhodobý investor. Že jo. Ani ponožky si nekupuji na kratší dobu než několik let. Jo, natož nemovitost nebo Bitcoin. Jo. Odkaz již tak na českou Wikipedii, jo. Heslo Proof of Stake, nebo anglická Bitcoin Wiki, jo, Proof of Stake. Jo. To je totiž taková alternativní, řekněme, alternativní peníze Bitcoinu, jo, kde se vlastně ověřování probíhá jinak, než neustálýma energeticky náročnýma výpočtama. Možná by právě těmto nadšencům, že jo, mohli lidé z ANCAPu vysvětlit, že to nelze nijak, jo, interpersonálně porovnávat a že vlastně tito, řekněme, otaku neboli fanoušci, jo, někdy dělají Bitcoinu nebo ANCAPu spíše medvědí službu, že jo, jak se do toho nadšeně hrnou, já vychvaluju to jako nejlepší jedinou možnou věc na světě, že jo. Já stejně, že jo, nikomu nic za Bitcoiny zatím prodávat nebudu, že jo, takže je mi úplně jedno, jestli jich má někdo 1 nebo 100 miliard, že jo. A až někdy třeba ano, dostanu přesně tolik, jakou to má hodnotu, že jo? A je mi šuma fuk, jestli to bude 1 bitcoin nebo 1 satoshi, že jo? Natož, kolik za to dostanu v nějaké ubohé nepeněžní fiat nebo trabant měně, že jo? A navíc já se stejně můžu rozhodnout, že jo, to někomu neprodat, že jo, za tu měnu. Klidně můžu říct, prodám to někomu za fiat, protože je ekologický a ne, jo? Nebo mu to dám za barter, že jo? A nebudu to prodávat nějakému těžaři za fiat měně buchví, kde ty peníze vytěžil, že jo? Protože já nemám důkaz, že to fakticky vytěžil na ekologické elektřině. Jo? Jak jsem prostě už psal mnohokrát, já jsem parazit. Nechám trh, tím myslím ostatní, ať si namlátí hubu, obrazně, jo? A až budou mít jasno, co udržitelně používat, jdu do toho. Sice možná bez zisku, ale taky bez rizika a nervů, že jo? Podle mnohých, jo, bude dokonce ANCAP konečně svět, jo, kde jeden člověk přestane mít moc nad životy mnoha jiných. No nevím, no, když jsem řekl na Seznam zprávy, žena, která umí vyhodit 10 000 lidí najednou, že jo, je to Češka. Jako jasný, že jo, je to ve firmě, takzvaně dobrovolné, že jo, ale pořád je to moc nad 10 000 lidmi, že jo. Pak je tu odkaz na Copiosis. Bitcoin is good for Copiosis. Nebo Novinky.cz, internet a PC, kryptoměny následují Bitcoin a pozvolna rostou, někde i o 10%. Pak je odkaz na českou Wikipedii, jo, Bitcoin Cash. Jo, toto, jo, na rozdíl od Bitcoinu, jo, považuji za použitelné peníze, jo, minimálně podle ceny za transakci, jo. To stále ale nemění můj názor, že jo.
kryptoměny jsou fajn, Bitcoin ne. Jo. Odkaz na Crypto Kingdom, jo. Matic Network. A jestli je to letadlo, jak pořád mnozí omílají, asi takhle, jo. Celá naše současná peněžní ekonomika je někdy v podstatě, řekněme, v úvozovkách letadlo, jo. Lépe řečeno je to spíš často pyramidové schéma, jo. Ponziho schéma, jo. Pokud potřebujete spotřebovávat jen proto, abyste vyráběli, jo, kvůli zaměstnanosti, jo, tak prostě můžete snadno narazit prostě na strop únosnosti, že jo. A netýká se to jen ekonomiky, ale prostě i sociologie, jo. Myslím tím třeba nervy lidů vůči režimu, jo. A některé jeho části jsou prostě založené jen na důvěře, že jo. Když v úzovkách vašim penězům někdo nebude věřit, tak s nimi u něj prostě nezaplatíte, jo. To zase ale neznamená, jo, že to nemůže fungovat, jo. Vlastně celá naše řeč je třeba založená na takzvané důvěře, že jo. Něco se prostě nějak určilo jako něco, jo, a tak to platí, že jo. Dokud se to teda nezmění, jo, například třeba význam slova gay, že jo. Odkaz na českou Wikipedii, jo, pyramidové schéma, nebo zase česká Wikipedie Ponziho schéma. Zajímavý je taky příspěvek člověka, jo, který se chlubí těm, co by podle něj, jo, měli jít makat za 15 tisíc, jo, na měsíc, jo, někam u pásu, že on vydělal spekulací 450%. Jako OK, jo, ale až budou všichni spekulovat a nikdo nebude makat, nebo budou makat za 50 tisíc, aby měl pan radost, bude z toho mít také potom radost. Jo, pojďme tedy všichni spekulovat, jo, vykašleme se na služby, výrobu a podobně, pak zavládne asi blahobyt podle mnohých. Jo, není vám divné, jo, jak dnes vlastně opovrhujeme lidmi, kteří pro nás skutečně něco dělají, tím myslím pěstují potraviny, vaří, uklízí, jo, zajišťují technické služby a tak dále. A propo, jo, spadá spekulace s Bitcoinem také do situace podle rakouských ekonomů, kdy na dobrovolné směně automaticky obě strany vydělají, tím myslím získají, tedy win-win situace, a myslím tím komplexně, jo, tedy zda dotyčný celkově vydělal anebo prodělal, jo, od doby, kdy se začala projektu Bitcoin účastnit. To jestli prodejem prodělal méně nebo víc, protože ještě stihl prodat, jo, není z mého pohledu win situace, že jo. Zachránil si možná kalhoty, jo, ale už s vynabovanými kapsami, jo. Tam je win situace možná jedině poučení, že jo, tedy nějaké znalosti. Rýpnutí na závěr Bitcoinu, jo, řekněme. Jo, z diskuze dvou uživatelů o něm. Takže ta informace o spotřebě elektřiny je teda lež? Druhý napsal, ano je, dají se sehnat relevantní a pravdivé informace, snadno. No, očividně ne asi až tak snadno, že jo, když je snažší napsat tyto dvě věty, než místo nich postnout právě ty pravdivé informace, že jo. Mě by docela totiž zajímala, kde je vlastně pravda, aspoň podle nich. A pokud jde o problém danění toho Bitcoinu, že ho banky nepovažují za měnu, no, však to jsou přece peníze, ne, a ne měna. Nebo v čem je problém, jo? To by vás přece nemělo rozčilovat. A že se daní při převodu do fiatu, no tak fiat přeci nutně nemusíte zase používat v tom smyslu, že abyste do něj převáděli Bitcoin. Nebo v čem dává smysl převádět super peníze do hnusného fiatu a pak si stěžovat? Jo, jedna hezká citace z diskuze, jo. Smíš se hod už jednou s tím, že existují i inteligentní a bohatí lidé a ty bohužel mezi ně nepatříš. Konec citace. No, jak vidno, i mezi uživateli Bitcoinu, jo, kteří si myslí, jak jsou pravicoví, jsou velcí levičáci. Alespoň teda v tom smyslu, jo, podle některých z rakouské školy zase, že si dovolují, údajně se to totiž nesmí, říci o někom, že je hloupý, jo. Kam pak se podělo subjektivní hodnocení užitku a interpersonálně nesrovnatelném? Asi to není tak striktní, jak si mnozí myslí, že oni jsou jenom pravičáci a ty ostatní jsou levičáci, že jo. Další citát, jo. Přeju hodně štěstí všem, co hledají cestu ze současného systému. Konec citace. Jo. Jen to zase ale asi nesmí být levičák, protože pak půjde štěstí k chybku, že jo, začne se mlít cosi o diktatuře nebo o utopistech, jo, vy realisti jedni. V souvislosti s Čínou, jo, ještě takové menší rýpnutí do diskuzí. Jedni tam poukazují na zajímavost, že západní ekonomové neustále tvrdí, že ekonomika musí procházet jakýmisi cykly, jo, teď pomineme, že za to mohou třeba státy a inflace, jo, zatímco Čína už 40 let podle některých neustále roste. Tohle teď všechno hodím za hlavu, jo, protože mě tam zaujalo něco jiného. A to byla reakce jiného uživatele, jo, cituji, takže totalistická Čína je váš vzor? Konec citace. To je zvláštní uvažování, jo. Takže
Když si dovolíte namítnout, že se z případně dvou možností jedna chová debilně, musíte podle některých automaticky tu druhou děsně milovat? Nenapadlo je někdy, že můžeme vnímat jako fakt prostě jen to, že obě možnosti jsou debilní? A totiž to, že poukážete, že osoba A se podle vás v něčem chová dobře, ještě neznamená, že milujete celou osobu A, jo? To je jako kdybych třeba napsal, jo? Že Číňani vyrábějí levné zboží, řekněme, kvalitně, nebo prostě řekněme, že ho kupuje celý svět, jo? Jo? Aby byste řekli, takže vy jste pro gulagy a diktaturu? Ne, pane. Jo, když řeknete o někom, že je dobrý řidič, tak to neznamená, že v něm souhlasíte se vším. Jo, i debil může být dobrý řidič a naopak genius může být dementní řidič. Já prostě řeším teďka tu jednu konkrétní stránku. Jo. Třeba Hitler byl dobrý řečník, dokázal zmanipulovat masy, ale to neznamená, že ve všem ostatním s tím souhlasím. Že jo. Další věc diskuze. Cituji. Mě vždycky pobaví, když si člověk uvědomí, že Čína samotná produkuje nějakou čtvrtinu světových skleníkových plynů, ale to dokonce víc než USA a celá EU dohromady. Konec citace. No, mě zase jaksi pobaví, že autoři podobných textů jaksi zvláště zapomínají od těch emisí odečíst emise na výrobu zboží, které jde za hranice Číny, právě třeba do Evropy a EU, že jo, nebo USA, a měly by se tedy, stejně jako u všech ostatních států, tak trochu přičíst k emisím jejich skutečných spotřebitelů, že jo. To by pak už EU a USA tak dobře nevypadaly, že? Jde totiž o to, že stejně tak by se ty výrobky, že jo, mohly vyrábět v místě spotřeby v těch konkrétních státech, že jo, a pak by se vidělo, kdo skutečně nejvíc moří planetu na emisemi, že jo. Například přepočíst ty emise na počet obyvatel, že jo, států, nebo území, nebo produkci dané firmy. Takže ruku na srdce. Kdyby Čína sice představovala jednu čtvrtinu světových emisí, ale zároveň, a teď plásnu nějaké house numero, produkovala 80% světové produkce zboží, spíš bychom se měli stydět my a ne ona, že jo. Protože produkovat emise při výrobě, jasně, to jdeme tomu fuj, jo, pokud se nějako nekompenzují. Ale produkovat bez nich to jaksi nejde, že jo? Aspoň u spousty věcí. I člověk sám o sobě má emise CO2, i když třeba jen leží. Jo? Je prostě možné je ale neutralizovat jinou činností. Ale produkovat emise a nic užitečného u toho ještě nedělat, což by na USA a Evropu teďka vlastně padalo, alespoň v objemu té výroby, to je asi ta světlá stránka západu, že? Pak je tu odkaz na seznam zprávy. Stát je slepý, nezaplatí expertům, kteří hledali mutace koronaviru. Nebo odkaz na českou Wikiquote, Ronald Reagan. Další odkaz na českou Wikipedii, Tulipánová horečka. Pak pro zajímavost, odkaz na iPrima.cz, nebo českou filmovou databázi, přehled. Největší lži historie, tady to bylo konkrétně 13. díl, ale možná vás třeba bude zajímavost i jiné. Jo. Pak je odkaz na YouTube, jo. Mýtné na cestě do Prahy není dost radikální. Tam z diskuze, jo, cituji. Kompletně definuj mi, co je zbytečná doprava. Konec citace. No, to je těžké, když sám uživatel neví, co jemu připadá zbytečně, že jo. Já bych to asi mohl vědět já. Jo, je jasný, že se nepokoušíme definovat pro všechny, co je zbytečné, protože to prostě nejde, že jo. A auto je prý symbolem svobody. Jako jasně, že jo, pro někoho asi ano. Pro mě třeba je to zátěž, co vyžaduje servis a údržbu, aby jezdilo, že jo. Je to vlastně jen obětování jedné svobody pro jinou, jo? Čili obchod, jo? Ne úplná svoboda. Ale v pořádku, jo? Že každý má svou míru svobody třeba jinde. Jo? Pro někoho je to možnost pořídit si auto, pro někoho by byla větší svoboda nemít možnost pořídit si třeba auto, ale nemuset chodit do práce a přesto mít zdarma jídlo a třeba městskou hromadnou dopravu. No totiž mýtus je třeba to, jo? Že podnikatel živí lidi tím, že jim dává práci. Ne, jde zase ideálně o směnný obchod. Lidé nedostávají tady peníze za nic. Takže není důvod, aby byl kdokoliv komukoliv nějak zvlášť moc vděčný. Když vám neprodá televizi tenhle, prodá ji někdo jiný. Když vás nezaměstná tenhle, zaměstná vás někdo jiný. Jo? A když nebude nikdo, kdo by někoho mohl zaměstnat, tak fajn, že jo, alespoň nikdo nebude vlastnit zdroje nutné k tomu, aby se člověk mohl zaměstnat a uživit sám. Ale ještě zpět k té zbytečnosti. Jo? Někdo totiž, že jo, nemá ani třeba auto, ani jídlo, ani městskou hromadnou dopravu zdarma a do práce třeba chodí, že jo? Protože někomu svoboda,
že mu někdo něco nezakazuje, prostě nestačí, že jo? To je totiž podobné, jako když vesmír nezakazuje cestování červí dírou. No co, že jo? Fyzika nám dává tu svobodu, že jo? Co na tom, že v naší galaxii není nejspíš dost energie, aby se dala otevřít? Takže na co nám taková svoboda sakra je? Jo? A nezapomínejte, že za to do důsledku ani neexistuje 100% svoboda volby. Abyste se pro něco mohli rozhodnout, musíte vědět, že to existuje a případně jestli to je pro vás hodné či ne. Ale už tento sběr informací vyžaduje napojení, či myslím závislost, na vaše okolí. A tam je vždy určité množství procent ovlivnění, tudíž vaše volba není možná často až tak jen vaše, jak si vy totiž myslíte. Jo? A jsme vlastně na planetě lidí, a nebo na planetě aut, jo? Že se s nima spojuje nějaká svoboda. Jo? Mrkněte schválně, jo? Kolik prostoru potřebují auta, jo? A kolik lidé, a zjistíte, že čistě matematicky, kdyby nebyla auta, jo, a doprava se nějak dala nahradit jinak, jo, třeba kolejovou závěsnou dopravou, jo, protože vlak pro balíky a přepravky nemusí vážit tolik, co vlak pro lidi, že jo. Vešlo by se sem možná dvakrát tolik lidí, že jo, čistě zase jenom kvůli tomu místu, jo, a nikdo by asi nepoznal ani hustotě zalidnění rozdíl. Totální svoboda je pro mě neumírat hlady a přitom třeba nechtít jíst, nebo nemuset jíst, jo. Dále třeba levitovat bez vynaložení energie. Nebýt ohrožen ani ovlivněn nikým a ničím, jo? Ani třeba gravitací. Což, jak vidíte, prostě jsou všechno nesmysly, jo? Údajně ANCAP přinese totální svobodu. Jasně, no. Tak v tom případě jsem s ní. A tak se teda ukažte. Ne, já vím, že to je blbost, jo? Já jenom fakticky cituji jisté fanoušky ANCAPu, nebo minimálně pravičáky, jo? V tom si udělejte pořádek, než vyrukujete do boje proti nám, blbým levičákům, že jo. Dále, jo, je to spíš zase jen vlastně ukázka, jo, že i kdyby bylo všechno zdarma, jo, myslím tím ta různá míra svobody, ne všichni budou mít cílovou laťku absolutně stejnou někde v nekonečných výšinách, že jo, a ne nekonečné lidské tužby, že jo. Ono to skoro až někdy vypadá, že zatímco komunisté se vytváří imaginární, nereálné, hodné nové lidi, aby jim ten jejich systém fungoval, jejich odpůrci si zase vytváří imaginární nereálné lidi, co jsou všichni stejní a chtějí celou planetu ve zlatě jen pro sebe, aby konkurenční systém nefungoval, jo? Ano, jo, já rovněž používám ty nejvíc negativní až absurdní vzorce chování, jo, co mě napadnou, ale spíš právě proto, abych přemýšlel, jak by se i tak dal daný systém provozovat a jaké řešení by to vyžadovalo, jo? Prostě vemu nějaký reálný problém, jo? A pak si vymyslím ten nejhorší scénář, který by někdo se vůči němu snažil uplatňovat, jo? Prostě vemu nějakého prostě úplně debilního osobce, který bude schopný třeba všechno podpálit, jenom aby dostala kytičku, jo? A pak budu přemýšlet, jak tohle vyřešit, aby ten blbec tu motivaci podpálit něco neměl, jo? V tom se to totiž liší, že jo, když používáte absurdní, že jo, argumenty. On totiž komunismus v představách 19. a 20. století je nereálná utopie, podle mě, jo, která zase ale nemůže za to, jací idioti se ji snaží zavést do reality a jakýma metodama, že jo. Komunismus je, řekněme, nějaká idea, jo, a to mnozí prostě nepochopili. Nemůžete ji zavřít do vězení, zabít, zakázat. Pokud budou existovat podmínky a motivace o ní přemýšlet, bude se prostě dál a dál vracet. Jediný způsob, jak můžete lidem zabránit snít o nějakém komunismu, je přinést jim blahobyt v kapitalismu. Selhali jste? No, pak ale svou vinu nesvalíte na cokoliv jiného, že jo? Říci, to vyřeší trh, je vlastně totéž jako říci, já nevím, jak to řešit. Kdyby na nás padal asteroid, třeba jo, také byste seděl s rukama v klíně, jen abyste nevnucel ostatním své řešení a čekal byste, až to trh vyřeší, pokud vůbec nějaké řešení najde? Zde by se totiž ukázal jeden problém, jo? Pokud by to trh skutečně vyřešil, nejste vlastně kapitalista, ale freerider, protože vlastně parazitujete na cizí práci. Protože, že jo, trh by to řešil pro sebe, ale užitko profitoval byste z toho i vy, že jo, protože by přežila planeta. A pokud by to trh nevyřešil, utrpěl byste ztrátu, že jo? A tedy nechat je být nepřineslo automaticky ten nejvyšší možný zisk. I kdybyste ale chtěl situaci řešit, nevystačíte si pouze se svými zdroji, že jo, a svou prací. Ergo nejste ani svobodný, protože nejste nezávislý. Jediná svoboda je tady vlastně umřít, jo? V tomto případě hlady, žízní nebo udušením, nebo čekat, až na vás ten šutr spadne, protože
to prostě nevyžaduje jiné zdroje, jo? Ale musíte po sobě pak i uklidit, že jo? Abyste ostatním zase nepřidělával náklady na odstranění vaší mrtvoly. A to je trochu malá svoboda, že jo? For je v tom, že i tento absurdní příklad se v běžném životě v různých odměňách opakuje každý den, že jo? Jen si to neuvědomujeme. Pokud jsme totiž součástí komplexního systému, že jo? My každý den ovlivňujeme jiné a oni zase nás. Jo, spousta lidí řeší problémy, za které jim nikdy nezaplatíme a přitom z nich máme nepřímo užitek. Například třeba, když někdo se rozhodne vyčistit řeku. Jo, jasně, my jsme ho o to nežádali, ale máme z toho užitek. Ale on za to nedostane zaplaceno od nás. Takže jsme freediveři nebo ne? Jo, je docela vtipné, jak v dnešní době mnozí, a nejen z ANKAPu, ale prostě i jen pravice, předpovídají třeba krach státu. Jo, to je zase další téma, které mě napadlo. Asi kvůli covidu, jo, a Babišovi třeba. Jasně, jo. Myslíte, že to bude ten důvod, když státy v minulém století v podstatě aktivně rozbombardovali celou Evropu, respektive státy, že jo, my jsme byli ty vojáci, že jo, ne státy v uniformách, jo, a nestalo se vlastně s nimi nic, jo. Není to spíš přání otce myšlenky? To už je totiž skoro to samé, jako předpověď, že fiat měny už musí krachnout, že jo. Jasně, že jo, asi jako Argentina, kolikáta už měla krach, jo. Nebo říská marka, že jo, nebo měnová reforma v Československu, nebo v ČSSR lépe řečeno, jo. Takový to bude mít efekt, pánové a dámy, alespoň v dohledné době. To už se skoro, pánové a dámy, můžete zařadit na úroveň těch, co neustále křičí, jak brzy krachnou kryptoměny. A tam se často jako odpověď objevuje jen samé, tomu nerozumíš. No, ale je tu problém, že jo. Když lidé něčemu nerozumí, tak se toho někdy i bojí. A pak mají tendenci proti tomu spíš bojovat a tím tomu házet klacky pod nohy. Jo? Takže je právě vhodný jim to vysvětlit, že jo? A myslím tím fakticky vysvětlit, aby to oni pochopili. Ne, že něco plásnete do éteru a pak se rozčítujete, vy to nechápete, jste blbej. No, buďte blbej on, nebo jste vy blbej učitel. Jo, jestli si krypto komunita myslí, že i tak Bitcoin nějako vyhraje, jo? Nevím teda, co si zatím pod tím představujou, jo? Tak aby neskončil jako pan Hitler, jo, co šel taky proti všem i přes mrtvoli, že jo. Občas se třeba totiž jako vada fiatu uvádí, že se často mění, jo, například, že vydrží jen jednu generaci. No, jako, já vám nevím, jo, ale při pohledu na kryptoměny bych si typnul, že v budoucnu možná peníze lokálně nemusí vydržet ani to, jo, stačí, aby přišly o něco lepší peníze a za měsíc slibné peníze mohou jít do kytek, jo, a lidé přijdou zase na ty nové. Nezapomínejme, že peníze jsou v dnešní době stále rovněž i komodita, jo? A pokud měníme techniku jednou do roka, proč ne peníze, když přijdou lepší? Jo, například třeba náhrada Bitcoinu jinou kryptoměnou, jo, třeba nějakou ekologičtější s menší spotřebou. Pak je tu odkaz na YouTube. 4D. Proč nezapomínat na náklady opětované příležitosti? A opět, jo, toto neplatí jen pro stát. Když jakožto jedinec děláte nějakou blbost, zase z vašeho vlastního pohledu, protože že jo, to si musíte zdůvodnit vy sám, byť jako já můžu říct, že mě to připadá jako blbost, ale zase záleží nakonec na vás, tak ztrácíte tím, že jo, čas a peníze a či zdroje, které jste mohli investovat na něco lepšího. Jako očividně automaticky neplatí, že jo, že sami víte nejlépe, jak své zdroje uplatnit, že? Kolikrát toho nejsme schopni ani zpětně, protože kdybychom to věděli, tak by vlastně neexistovaly náklady obětované příležitosti, protože v podstatě, že jo, by ta příležitost pro nás neměla žádnou hodnotu, když bychom si vybrali něco jiného, že jo. Efektivně, že jo. My jsme přece věděli, že maximalizujeme svůj zisk, takže přece ho nebudeme maximalizovat nějakou méně, nebo více podřadnou činností, že jo. Jo, ale jo, stejně tak, jo, že když budeme zbytečně v pozovkách vyhazovat zdroje za něco, co nám vlastně moc užitku nepřináší, jo, zase každý nechci posoudí sám sobě subjektivně, připravujeme se tím o užitek z jiných věcí. Pokud se budou spotřebovávat zdroje z oblasti A na výrobek Y, ať už kvůli státu, anebo kvůli poptávce na trhu, mohou se zdražit výrobky třeba C až X, které rovněž závisí na zdrojích z oblasti A. Pokud pak výrobky Y končí na skládkách, protože jsme zjistili, že je nechceme nebo nepotřebujeme, tak tím minimalizujeme, nikoliv maximalizujeme svůj zisk v mnoha oblastech současně. Jo? A nezapomínejte, že na trhu nejste jenom vy, a tudíž to, že zrovna vy výrobky neplýtváte, neznamená,
že se i tak nezdraží a nebudete tady potrestán v pozovkách za chování někoho jiného, jo? To je stejný jako s firmou. To, že firma zkrachuje, neznamená, že tím potrestaná jenom ona, protože ona vyžaduje zdroje z celého světa, na kterých zase závisí spousta jiných lidí, že jo? Takže ona vlastně svou činností trestá i ty ostatní, že jo? A bude to dělat do té doby, dokud má dost kapitálu, aby si mohla dovolit tohoto provozovat, dokud neskrachuje, že jo? Pokud zkrachuje. Jo? Vyvat státní demokracie, že? Jo? Tak v uvozovkách rozdílná proti trhu a přitom tak podobné podobné výsledky, že jo? Opět, jo, v podstatě mě nezajímá argument, že stát to dělá taky tak blbě, protože tím je vlastně dáváte na výběr, jo? Blbý a blbější. Obětovaná příležitost může být i to, když nadaný, ale chudý člověk dělá někde v továrně nebo na poli kvůli jídlu, místo aby se věnoval činnosti s vyšší přidanou hodnotou a tím byl užitečný nejen sobě, ale i nám ostatním. Protože pokud má někdo nadání plácnu pro fyziku nebo pro lékařství a dělá u pásu, tak to jsou vlastně náklady obětované příležitosti, protože místo toho, aby on třeba vynalez nějaký lék, který, když pomineme, že pomůže lidem, tak může vydělat miliardy dolarů, tak prostě dělá někde za dolar na hodinu, jo, u pásu a komu je prospěšný? Možná často ani sám sobě, že jo, natož nám, tak k čemu je nám takový člověk je? Co to říká o nás jakožto kapitalistech? Proč plýtváme těmahle zdrojema? Proč nemaximalizujeme svůj zisk? Jo? To mi zdůvodněte, vy z rakouské školy. A morálku stranou, jo? Na tu si hrát nebudem. Jo? Já jsem sobec, svině, morálku nepoužívám. Zvlášť v argumentech, co se týče ekonomiky. Když už jsem tu morálku tá nakous, jo? Tak komunista je nejspíš člověk, jo? Co se nejspíš nějak snaží o nastolení komunismu. Jo? Komunismus v definici, že jo, bezstátní, bezstřídní společnost, jo. Anarchokomunista to chce dělat bez násilí a donucování. Žel, ani jednomu se to zatím nikdy nepovedlo. O co se vlastně člověk, jo, který sám sebe nazve komunistou, vůbec snaží? Jako to já nevím, jo, ale v momentě, kdy vleze do jakékoliv vlády, tak to rozhodně nebude komunismus, jo. On se takhle chlubí, jo, takhle jednou člověk kočce. My jsme vybudovali civilizaci, vyšlechtili rostliny a zvířata, vypěstovali hromadu jídla, vymysleli léky, vynalezli technologii, systém práce, postavili svět a máme blahobyt. Co jste dokázali vy? A kočka odpoví. Nechali jsme se od vás ochočit a máme to samé i bez práce. Jo, a to je vlastně to samé, že jo? My se furt snažíme dělat všechno sami, přitom my jsme mohli použít nějaké nýmandy nebo otroky, že jo, které by to udělali za nás, jako se to povedlo kočkám. Máme tady roboty, že jo, nepoužíváme, protože si furt hrajeme na nějakou zaměstnanost. A to je ještě dost pravděpodobné, jo, že ten člověk se na ničem z toho, co považuje za úspěch, vlastně ani trochu nepodílel, jo, pouze to vlastně zdědil. Bez práce zase samozřejmě, že jo, protože jak vidno, i bez práce můžete mít koláče, že jo, zvlášť, když to za vás třeba udělá stroj, vy staré kamarád domácí pekárnu. Ono bez technologického pokroku, že jo, nemůžete mít žádný jiný, pokud tam stoupá populace na planetě. Pokud řeknete, že by nebylo špatně, kdyby třeba nebyl pokrok, tím myslím technický, jo, protože by se třeba preferovala zábava, tak vlastně tvrdíte, že všichni, kdo dneska žijí a baví se, neví, co vlastně chtějí. No protože bez pokroku, který byl předtím, by to logicky nebylo možné, že jo. On totiž pokrok je už používání ohně. A tady vlastně dělají to, co je pro ně podle vás, jo, když si to tak nemyslel, nevýhodné a obětovali to vlastně na jiné příležitosti. Já si myslím, jo, že je vždy lepší stavět na stávajícím vědeckém poznání a případně předpokládaném vývoji společnosti. Jo, samozřejmě s tím, že připouštím, že se vše může změnit. Jo, třeba stávající znalost je nepřesná, neúplná nebo mylná. Než stavět na víře a modlit se, abych měl pravdu. Vždy je lepší kombinovat všechny možné komplexní vazby na problém, protože pak se častěji, že jo, objeví případná chyba, jo, čili nekonzistence. Jo. V těch oblastech to smysl dává, funguje to, ale ejhle, přidáme do toho tuto oblast a už to najednou se jí rozsype. Že jo. A pozor, jo, můžete být vědec a používat vědu a přesto se mýlit. Jo. Omyl z vás nedělá nevědce. Jo. A pokud jde o takzvané černé ovce, no, vědec by měl připustit, že může být někdo, kdo půjde proti vědeckému konsenzu a nepranýřovat ho.
protože nemá záruku, kdo z nich má pravdu nakonec, že jo. Totéž by si ale měla uvědomit i ta menšina. To, že někdo nejde úplně s jejich proudem, ať už je to mainstream anebo ne, neznamená, že se automaticky plete. Ono totiž, i když je vaše komunita třeba malá, normální, čili většinový názor v ní je vlastně pořád mainstream, že jo, lokální. A se všemi důsledky, protože lidé, které uznávají mainstreamové názory, mají často tendenci odmítat ty menšinové, že jo, extremistické, alternativní, že jo. A je jedno, jestli váš směr je 100% populace nebo 1% populace, že jo. Vždycky bude nějaký fandom, který má tendenci se na ty ostatní dívat z vrchu. Normální totiž znamená většinový, jo, místně a časově. Neznamená to ani dobrý nebo morální. Jo, třeba normální na Sibiři jsou teploty minus 40 stupňů, ale to není zrovna to pravé ořechové, že jo, tedy dobré třeba pro zemědělství, že? Já rád totiž poslouchám vědce, jo, ale rozhodně se k ním nemodlím. Mnozí si myslí, že ano, jo, ale co no, jen se odkopali jako někdo, kdo si neumí shrnout pořádné informace, ale vyjadřuje se k ním jako pán. Jo, já se taky vyjadřuju ke všemu, jo, i když tomu třeba nerozumím, ale prostě připouštím, že tomu nerozumím, jo. Veřejným tajemstvím je třeba moje žraní výstupu z čovky, jo, zatímco 90% vědců i veřejnosti vám řekne, že potom umřete, jo. A pokud jde o problém korelace a kauzality, jako ano, že jo, nesmíme si je plést, ale pokud chcete odmítnout něco jako kauzalitu, například třeba emise člověka a globální změna klimatu, měl byste alespoň třeba najít jinou kauzalitu, jo, aby se vliv člověka dal brát jen jako korelace, že jo. Protože pokud tvrdíte, že to je náhoda, ale zatím jste nepřišel s jinou kauzalitou, tak já sice můžu brát potaz, že to může být jen náhoda, ale zatím se budu držet té kauzality, která je zatím zřejmější, jo. Nepřítel blahobytu je teda obecně neefektivita, zase si odskočím jinam. A stát je vlastně jen její jednou součástí, nikoliv jediný ekvivalent. Jo? To, že řeknete, že stát je neefektivní, neznamená automaticky, že trh je efektivní. Jo? Můžou být neefektivní oba na straně blbě. Dále, jo, jí stejně tak dobře může způsobovat trat i sám trh. Jo? Prostě hloupá či ekonomicky negramotná část lidí, jo? Kteří rozhodují vlastně o něčem, co má vliv na ostatní lidi a zbytek planety, bez ohledu na to, zda to vlastní oni anebo někdo jiný. Protože to, že něco nevlastníte, ještě neznamená, že o tom můžete rozhodovat. Jo? Pokud soused vlastní něco, co vypouští emise, tak logicky máte právo mu v tom bránit, pokud vás poškozují. Že jo? Jenže fór je v tom, že vy mu můžete bránit dělat činnosti, které vás nepoškozují. Jo? Pokud třeba plásnu, jo? Soused maluje nějaký obrazy, které sám třeba nelíbí. Jo? A vy vlastníte silnici, po který on jezdí. No tak řeknete, dokud tě budeš malovat, tak já tě na tu silnici nepustím. Samozřejmě, on může říct, já ji budu malovat dál, budu se jezdit po jiný silnici, že jo? Ale už v tom máte ten vliv na toho člověka, že jo? Když tak je tu odkaz na autoforum.cz. Včera stojí 13,5 km od sebe dva zbytečné dálniční mosty, jeden do nikam, druhý k ničemu. Nejsou zdroje. No, jak vidno, tak zdroje jsou a vždycky byly, že jo, jenom záleží, jak je použijeme. A toto není samozřejmě doména státu, jo, stačí se podívat na Google Search Abandoned Factories, že jo, opuštěné továrny. Protože dnes to není o zdrojích, že jo, primárně, ale o penězích. Dokud jsou peníze, na zdroje se často kašle, protože, že jo, když jsou peníze levný, čemu nás zajímá cena zdrojů, že jo. Některé zdroje jsou očividně v penězích tak levné, jo, že si můžeme dovolit je vyhodit, tedy nechat ležet ladem, jo. Ale záhadně pak nejsou údajně zdroje na to, aby se mohly jen tak rozdat. Jo. Zajímavý, že jo, takže vyhodit se můžou, ale rozdat se nemůžou. V čem je rozdíl? Jo, kde udělají potenciálně víc užitku, si už musíte domyslet a zdůvodnit každý sám. Řízení počasí, další téma souvisící s komunismem. Takhle, jo. Řízení počasí je samozřejmě možné, jo? Jde o fyzikální jev, jo? Tedy je poznatelný a změnitelný, tedy ovlivnitelný. Jo? Jiná otázka samozřejmě je, kdy na to budeme mít, nebo kdy to budeme umět mnohem víc než dnes, jo? Víš třeba Čína, jo? Přímo, anebo globální svět nepřímo přes emise, stejně jako sopky. A pak samozřejmě ještě, že jo? Kolik to bude stát, že jo? Aby to nebylo ve stylu, že sice víme, že jde udělat červí díra, ale nevíme, kde vzít tolik energie, že jo? A pak jsou tu pochopitelně vedlejší vlivy, jo, které můžeme omylem přehlédnout, jo, zapomenout s ním počítat. Víš třeba odkaz, jo,
na Seznam zprávy. Čína odhadla plány do 5 let bude ovládat počasí. Tam byl jeden zajímavý citát. Příroda je oproti nám ve výhodě. Může existovat bez nás, ale my bez ní zahyneme. Konec citace. Takhle, jo. Příroda nebo ekosystém či planeta, jo. Ale platí to, jo. Jasně, že jo. Pár těch bohatších si může vybudovat nějaký uzavřený ekosystém, ale ruku na srdce, že jo. My mezi ně nepatříme, takže nevím, proč bychom si k tomu měli ještě nějak dopomáhat. Pak je tu seznam zprávy. Korál, bílá smrt. Ono, pokud totiž nerozumíte zpětným a komplexním vazbám, může vám to být vlastně jedno. Ale pokud chápete, že ekosystém, stejně jako naše globální ekonomika, je v podstatě domeček z karet, zhroucení jedné kartičky může způsobit dominový efekt. Nebojím se ani tak moc těch lidí, jo, co mají zištné zájmy na drancování, jo, protože u takových stačí jen změnit prostředí a motivaci a začnou se v zájmu zisku chovat jinak. Ale spíš se bojím těch, kterým je to úplně jedno. I když z toho třeba mít nic nebudou, jo, jen případné ztráty a náklady. Protože ti očividně nepracují s žádnou inteligentní zpětnou vazbou, jo, jedou náhodně, anebo podle toho, co jim kdo řekne. Jo, tady totiž nejde o to, kdo za to může, ale co s tím dělat. Jo, třeba na utržený vagon taky nemusíte přímo moci, že byste ho třeba odbrzdil, jo, ale pokud vy stojíte s autem mezi závodami na přejezdu, také nad tím mávnete rukou a pokud už tu situaci někdo vyřeší a vám se díky tomu třeba nic nestane, pojedete pak dál jako čelný pasažér anebo si zaplatíte svůj podíl ze zisku. A jak se postavíte k těm, kteří ničí nebo zničí něčí dílo? Jo, vaše to samozřejmě není, ale neutrpíte tím taky ztrátu? A jestli za to může slunce? No, jasně, jo. Víc jak miliardu let má plus minus stejný výkon, jo. A zrovna jako na podporu teď, kdy lidi začínají bohatnout, si podpora začne víc splavat vodík, no. Ono totiž, i když CO2 nebo dioxid uhličitý je v atmosféře méně než 1%, tak i kdybychom to zvedli jen na 1,1%, může to mít sakra velký vliv. Jo, podívejte se třeba na rozdíl DNA člověka a opice, nebo dokonce muže a ženy. Jo. Podívejte se na podkritické množství uranu v atomovce a pak kousek přidejte. A nebo ta pohádka o tom, že sopky vypouští mnohem víc emisí. No. Tak se prosím už mrkněte na čísla, kolik emise sopky fakt vypouští a pak to, kolik vypouštíme my. Jo, je to fakt nesrovnatelné, ale sopky tam prohrávají, jo, a to už o něčem vypovídá. A že to bylo dřív taky. Jako jasně, jo. Tak si zkuste lépe představit, jak by naše civilizace a hlavně její zemědělství fungovalo třeba v dobách permu, kde byla, jak jinak zcela přírodně a přirozeně, že jo, čili asi to je správně a dobré, většina planety poušť. Když tak odkaz na amper.petmuni.cz, jo, Machkova, CZ Vulcanoes and Global Warning, PDF, a nebo pokud tomu nevěříte, jo, těm úzoká konspiracím, tak si můžete, že jo, sami sečíst emise jednotlivých států a jednotlivých sopek, že jo, a porovnat si je. A máme tu další super argument, jo. My měříme teplotu jen 150 let, takže se vlastně nedá nic dokázat. Jenže jo, teplota se dá zjistit, případně obsah atmosféry, jinak než teploměrem, například třeba ze sedimentů ledu, a to i 100 000 let zpátky. Jo, stejně jako měříme teploty planet v jiných slunečních soustavách, a taky to děláme x let až 1000 let zpátky, aniž by tam kdokoliv instaloval teploměr. Jo, my odhadujeme přibližně teplotu, která byla před stovkami milionů let, a to na základě třeba sedimentů, rostlin a živočichů. Jo? Škoda pak mluvit o takových lidech, kteří řeknou, já v zimě mrznu, takže žádné oteplování neexistuje. No, ti by si zase měli prostudovat dynamiku jevu, jo? Kdy vyšší teplota nerovná se teplíčko v zimě a v létě, ale víc energie v atmosféře a s tím související jevy. Když máte víc energie, můžete si dovolit vytvářet větší extrémy a to úplně všeho. Jo, lidé by si konečně měli uvědomit, že teplota je vlastně jen jiné slovo pro energii. Stejně jako světlo, teplo, radiace, TV vysílání je jedno a to též. Záření, pohyb částic. Jo, to už je skoro jako argument o neekologickém vesmírném programu. Víte vůbec, co vzniká splavováním vodíku? Voda, že jo? A co vzniká splavováním metanu? No, oxid uhličitý, že jo? Ale kde se ten metan nejprve vezme, že jo? No, vyrobí se z toho oxidu uhličitýho. Jo? Prostě, takže tam máte v podstatě nulovou bilanci, že jo? Nemáte nulový emise, ale máte uhlíkovou v podstatě neutralitu, když teda vezmeme jenom čistě to spalování, jo? By teda
Jasně, tam efektivita asi jenom 98%, jo, ale pořád je to lepší, než třeba pálit uhlí. Jo. Pak je tu odkaz, jo, na iDNES vesmír SpaceX palivo rakety. Další odkaz je seznam zprávy. Autentická nahrávka zloděje, takhle vás okrade o citlivé údaje a peníze. Ono, mnozí z pravice si myslí, že když se o tyhle ty lidi za jejich prachy nebude starat stát, tak se buď naučí zodpovědnosti sami, anebo se prostě vychcípají, jo, a uvolní tím cestu k jejich blahobytu. No jo, anebo se taky spojí a zavedou si na svou ochranu stát a sejmou u toho i ty pravičáky. Holt nepostaral se inteligentně, bude o tebe postaráno. Nejde nutně o to, co se stane těm lidem, ale jaké jednání z toho pak vyplyne a jak se to dotkne nás všech a co nás bude stát to řešit. Jo? To je jako kdyby si někdo, jo? Teď já vezmu jako absurdní příklad, jo? Hrál s atomovkou, jo? Nebo s něčím jiným, prostě nějak se Semtexem třeba, jo? Ten je prostě dostupnější, jo? A dělal si to v činžovním domě. Jo? A vy byste řekli, a bydleli byste nad ním, že vám úplně jedno, jestli ten člověk u toho sám sebe zabije nebo ne. Jako fajn, že jo, on u toho třeba umře, když mu to vybouchne, ale vy půjdete k čertu možná s ním, jo. To je ten problém, jo, který nikomu nedochází, nebo spoustě lidí. Oni si totiž myslej, že když já poukazuju na to, jak ostatní lidi žijou blbě, že mi tím záleží na těch chudácích lidech, ne, mě primárně záleží na tom, co z toho jejich jednání vznikne a dotkne se mě, jo. To je ta inteligentní sobeckost, ne žádný sluníčkářství. Pak to řekne pravičák, jo, tak jako já nemám důvod ho brát jako inteligentního člověka, protože očividně mu to asi moc nemyslí, protože má takových kulturních filtrů v hlavě až hamba. Jo. Něco mu jde dovnitř ušima, on si to přeloží podle toho, jak mu to vyhovuje, přece že ten vypadá jako levičák, musí to tedy být levičák a tím pádem nemůže říkat nic svobodného, takže určitě chce lidem něco zakazovat, fajn. Teď jsme si něco vytvořili a teď to budeme kritizovat. Jo? Tak to většinou funguje, jo? A ruku na srdce. Poslechněte si schválně spoustu diskuzí s levičákama, jo? Kde je někdo z rakouské školy a uvidíte, že zatímco levičák je v polovině případu fakticky úplný magor, tak v té druhé polovině je magor zase pravičák a jenom o tom neví. Jo? Ož tak odkaz na novinky třeba zase CZ. Co s hořícím elektromobilem v podzemních garážích? Olomoucí hasiči mají unikátní řešení. Nebo auto CZ. Nerové porovnali dojezd elektromobilů, rozdíly se začínají smazávat. Takhle jo, jestli vám třeba jde o ekologii nebo o ty negativní externality, nemusíte hned přestat samozřejmě jezdit. Jo? Úplně třeba stačí, když prostě nepojedete, když vy sami neuznáte, že to fakt nutně potřebujete. Jo? Třeba já jsem nebyl na dovolené, natož autem 5 let, jo? A to jsem byl před těmi 5 lety jenom jednou v Berlíně, že v Tropico Island, jo? Jinak jsem naposledy jezdil před rokem 2010. Když nepočítám, jo, že teda občas jedu třeba do Prahy, ne možná jednou za 2 roky, jo, ale své emise si zase kompenzují přes fotovoltaickou elektrárnu. Ono totiž, abyste zase někomu pomohli, jo, nemusíte mu hned něco dávat. Jo. Někdy úplně stačí, když mu přestanete škodit. Řekněme, jo, třeba, že vaše činnost má nějaký vliv na podnebí po světě. Jo, jestli to je 1% nebo tisícina promile. Prostě tam třeba nějaký ten vliv je. Jo, protože pokud seženete milion lidí dohromady, tak už to máte docela velký podíl, že jo? Jo, dnes ale na podnebí, pokud se teda používají ještě primitivní půdní metody, závisí obživa spousty lidí. Jinými slovy, aby někdo neumřel hlady, nemusíte mu hned dávat jídlo, jako klidně můžete, že jo, nejlépe tím, že mu dáte technologie, postupy a vzdělání, semena, případně mu pomůžete upravit prostředí, aby si je potom sám ho to jídlo získávat, že jo. Ale stačí, abyste se zdržel chování, kterému nepřímo znesnaňuje nebo znemožňuje, tím myslím třeba sucha, záplavy, požáry, sesuvy půdy, se uživit sám. Je to tím, že nikdo z nás vlastně není izolovaný ostrov. Ona i snaha, jo, třeba pomáhat, by měla totiž dávat smysl. Například třeba jezdíte 70 km za hodinu, protože při této rychlosti má třeba vaše auto nejmenší emise, jo? Poměr výkon, jo? Odpor a aerodynamický spotřeba. Že jo? Dejme tomu, jo? Ale nejspíš také budete zdržovat ostatní řidiče a ti vás budou chtít předjet. A protože nejvíc energie, a tedy emisí, je potřeba při zrychlování, protože pak už vlastně nám kompenzujete to tření pneumatik, že jo? A vzduchu, dost možná svou snahou pomáhat životnímu prostředí vygenerujete v součtu víc emisí, než kdybyste jezdil normálně 90. Jo? Pokud se totiž budeme chovat blbě a generovat negativní externality,
Může se stát, že si zase stvoříme dalšího policajta, co nás přijde klepnout přes prsty, jo? Ať už s pomocí svého okolí, jo? A ztratíme víc, než kolik by stačilo dnes. A je fuk, že to bude ve formě zdražování, tím myslím trh, války, nebo nějaký diktátor, jo? Státu, anebo samotného ekosystému, tím myslím nemoci, hlad, sucho, vedro, infarkty, jo? Nehledě na to, že čistší metody neznamenají automaticky schudnutí, že jo? Vertikální farmy mohou vyprodukovat až 10x víc jídla a přitom s 10x menšími celkovými emisemi než dnešní zemědělství, což by i na tržním systému mělo znamenat, že by jídlo mělo být buď to 10x kvalitnější nebo 10x levnější. Pokud se vám mimo jiné třeba nelíbí, že spousta lidí reaguje víc citově, jo, například na obrázek chudého dítěte než ekonomicky nebo logicky, jo, a kritizujete jejich následné jednání, možná máte pravdu, ale stejně jste to myslím vy, kdo má problém. Jo, protože vy se vlastně snažíte vytvořit ekonomický svět pro citově založené bytosti, prostě lidi, že jo. Kritizujete vlastně jejich, řekněme, přirozenost. Jistě si dokážete spočítat, jakou máte šanci uspět, že jo, za vašeho života. Jako nulová není, jo, ale to je asi tak vše, co vím. Nic, ani geniální myšlenka nemůže fungovat oddělená od reality. A pokud o ní realita nestojí, anebo je s ní nekompatibilní, či neslučitelná, nemůže fungovat ani tak. Mám tu jeden citát ke svobodě, jo, z filmu Krůl, jo. Tam bylo ty zloději, že jo, se ptali, co dostanou, když s ním půjdou, že jo, a on jim řekl, odměna bude vaše svoboda a sláva. A oni řekli, svoboda? Tu už máme, protože byli uteklí, že jo, vězni. A sláva? To je prázdná peněženka, když to přeložím do slově, jo. Počítej, zkrachuješ. Jesí, budeš hladovět. Hledej a zešílíš. Jo, to mějte na paměti, jo, protože ani svoboda sama o sobě totiž nic neznamená, pokud není vázená na něco. Jo. Svobodu jezdit autem, nebo svoboda jezdit autem vám nic nepřinese, když nemáte možnost to auto řídit, jo, nebo vůbec vlastnit, nebo ho mít, nebo chtěl mít přístup, jo. Pak je tu studio svobodného přístavu o politice s kovem, odkaz na YouTube. Takhle jo, kritika minulého režimu nebo konkurenčního ekonomického systému, pokud je věcná, je rozhodně vždy validní, jo, ale váhu jí dost snižuje případný fakt, pokud váš sám režim nebo systém má ty samé vady a nebo dělá něco dalšího blbě, jo, protože to pak často jen vypadá, jako že se snažíte zamést vlastní problémy poukazováním na jiné, čili odvedení pozornosti, jo, a to i když je vše vlastně pravda, jo, je to pak vlastně jen blbec kritizuje blbce, no jako super, jo. Tak máme dva blbce, ale co s tím? Vy zase mlátíte černochy, no? Jo, odkaz na českou Wikipedii. Jo, kolektivní nevědomí. Ono totiž i za ANKAPu, jo, se můžete chovat jako politik, jo. Myslím, že politika nezmizí spolu se státama. To je totiž vlastně ovlivňování veřejného mínění, čili, řekněme, reklama. Jo, můžete tlačit třeba na souseda, aby změnil své chování, jinak mu třeba přestanete půjčovat na řadí zdarma, jo. A nebo si spolu třeba s dalšími koupit nějakou silnici a pak demokratickým konsenzem ve správní radě, že jo, protlačit, že po ní mohou třeba za 50% slevu jezdit vegani a naopak známí znečišťovatelé třeba za 200% a tak dále. Otázka je, máte takovou svobodu ve státě? Rozhodně ne. Fory ale v tom, že někteří pro ANKAPisté si myslí, že v ANKAPu budou méně buzerovaní. No, ne nezbytně, že jo. Jen ta buzerace bude prostě roztříštěná podle vlastníků komunikací nebo případně pozemků, že jo, a ti budou nastavovat tak, aby jim neutekla většina platících zákazníků. Takže pokud vy nejste, nebo třeba pokud vy jste odpůrce globálního oteplování a 70% zákazníků silnice, po které jezdíte i vy, nebo se k vám vozí výrobky, si vynutí, že vy tam nepojedete, jo, mrkněte třeba, jak se chová třeba Facebook či YouTube, když na něj tlačí třeba zadavatelé reklamy, tak sice jako super, máte svobodu mít názor, ale zaplatíte si za to víc. Jo, třeba ve formě objížďky, jo? A budete se modlit, aby takových vůzovkách bláznů nevzniklo víc, protože ono silnic není nekonečně, že jo? Jak vidno, mít právo na názor je sice hezké, ale sama o sobě je zase k ničemu. Nezapomeňte, že svoboda zahrnuje hlavně to, že smíte říkat ostatním to, co nechtějí slyšet. Takže pokud se jen pár jedinců, co asi Anka moc nepochopili, jo, a ostatním to zase ale očividně asi moc nevadí, jo, nijak či co, jo, zřejmě i blbá ovce je lepší než žádná, nevím, jo,
tak pokud se ostatní těší na to, jak je přestanou otravovat slovně všichni ti aktivisti a vegani, tak hold smůla. Jasně, u nich na pozemku to nepůjde, že jo, ale jako ruku na srdce, že jo. Kolikrát tam do ložnice vleze agitační cizí vegan. Ale těžko si skoupit celé své okolí, že jo, aby jim tam žádný vegan nevlez. Jak vidno, nejen mnozí komunisté vidí ve svém modle víc, než kolik jim reálně bude schopná nabídnout. Pak tu máme seznam zprávy. Přijde Velký bratr v roce 2024, možná tu s námi už nějakou dobu je. Takhle jo, nesvoboda v nemožnosti volit neznamená nesvobodu v nemožnosti bránit se proti násilí, že jo. I pokud máte diktátora, že jo, ostatně i absolutistického diktátora, že jo, tak je to vlastně jen stále jen jeden jediný obyčejný omezený člověk. A vláda je vlastně pouze souhrn dalších lidských jedinců. Nic nadpozemského, co by bylo vymaněno z fyziky nebo komplexních vazeb. I vojáci musí například jíst a jak se říká, nejhorší nepřítel je takový, co už nemá co ztratit. Když si můžete vybrat mezi smrtí a smrtí, tak už často nemáte zabrany bojovat, že jo? Natož proti nějakému diktátorovi. Odkaz další na YouTube. Supervědomý internetu, zpátky mimo téma. Nebo další YouTube. Fungují sny jako strojové učení, proč to řešíme? 1119. Jo, s tím, když tak souvisí odkaz na TheVerge.com, jo? Intel GTA Realistic Machine Learning Cityscapes Dataset. Nebo další odkaz na YouTube. Firma dává 30% slevu očkovaným. Lidé volají rasismus. A teďka pomineme, že asi nevidí, co to rasismus je. Pak je tu odkaz na novinky.cz. Počítačový procesor prodávají za 20 korun. Chyba to není. Takhle, jo, ono, otázka na technologii, třeba pro ten futuristický komunismus, totiž podle mě nezní, jestli dnes stroje už něco 100% zautomatizovaly, ale jestli ta technologie prostě existuje, že jo. Tedy rozdíl mezi tím byla vynalezena a byla zavedena, protože jak vidno, během 20-30 let vývoje jsme schopni srazit cenu procesorů z tisíců dolarů, možná i 10 tisíců dolarů na 20 korun, že jo. Takže dostupnost technologie asi není takový problém, jo. Pokud už je vynalezená jako taková, že vyrobit ji dokážeme, očividně, i levně, masově. Jo, prostě zkrátka, jestli jsme se rozhodli ji masově nasadit, anebo ne. Pokud neexistuje a ani není možná, je to problém. Ale pokud možná je, problém to není. Takže futuristický komunismus není tím pádem vyloučený. A pokud už navíc existuje ta technologie a jen jsme ji nenasadili, tak ten argument není vlastně o reálnosti komunismu, ale o našich preferencích. Či případně o vaší víře. Jo? Například technologie výroby energie z fotovoltaiky existuje a to, že dnes nemají všechny doby na střeše tyto panely, není o tom, že by šlo o nějakou futuristickou technologii, že? A ani to není o tom, že nemáme dost druhů na to, aby jsme je vyrobili. Protože zase je to o preferencích. Jo? Kdyby teďka všichni lidi na světě se rozhodli, že si místo aut, smartphonů, nevím, nějakých plyšáků a jiných hovadin koupili fotovoltaický panel, tak se prostě zdroje z jedných výrob přesunou do výroby fotovoltaických panelů a budou se vyrábět panely. A věřte mi, že křemíku je na této planetě habaděj. Pak je odkaz na českou Wikipedii. Technologická singularita. Další pro zajímavost je odkaz na českou televizi. Jo? Apokalypsa Stalin. Zrození démona. Já si totiž myslím, že vždy je podle mě lepší znát proč a jak, než kdo. Protože pak se možná bude schopno předcházet tomu, aby vůbec nějaký kdo vznikl, natož aby pak něco vůbec dělal a škodil, že jo. Pak je tu odkaz na YouTube. Naprosto retardovaný. Proč nešel na policii dřív? Nebo odkaz na YouTube. Vejce levnější z SPD a zadarmo s očkováním. Nebo další odkaz k zamyšlení. Epochální svět. Největší mystéria starověkého Říma. Byl císař Nero šílencem nebo obětí pomluv? Jo? To je zase narážka na to, všechno je nám jasný, všechno už víme, že jo? Nebo Eurozprávy.cz. Vědci menší růst populace země způsobil nástup pomalé životní strategie. Jo? Mě třeba u toho přelidnění, jo? Samotného mě třeba zajímá, kdy konečně už zmizí ten pseudoargument, kdybychom neměli maso, jo, tedy ta hospodářská zvířata, umřeli bychom všichni hlady. Jo, jasně, že jo? Zřejmě maso je nejlevnější potravina na světě, proto vlastně všichni v Africe žerou maso, že jo, a ne dost jinou stravu. Přitom čistou matematikou, jo, víme, že taková kráva váží plus minus jako 5 lidí, jo, bík dokonce ještě víc.
To všechno logicky muselo z něčeho vyrůst. A to nepočítáme, kolik odpadů je z dané potravy, jo, vyjde střevy nebo dýcháním, jo, tím myslím únik uhlíku, protože pokud dýcháte oxid uhličitý nebo vydechujete, tak musíte žrát. Pokud na této planetě je přibližně miliarda krav, znamená to, že s většinou obilí, kukuřice, soji a jiné energeticky vydatné moučky, tu vlastně živíme skoro další jedno celé lidstvo, jo, čili 5 miliard lidí navíc. A ne, i sami zastánci velkochovů zase tvrdí, že není dost trávy nebo pastvin pro to, aby se všechny pásly samovolně, takže je někdo musí živit. Že jo? A to ještě nepočítáme ty náklady na stavbu kravínů, strojů, spotřebovanou ropu, vypouštěné emise, že jo? Energii a vodu na čištění výkalů, že jo? Přepravu, ať už těch strojů, že jo? Jejich pohyb nebo toho krmiva, nebo těch krav na porážku, že jo? Pak zase toho masa zpátky a podobně. Já totiž jediné, jo, čím jsem hlavně vine na této planetě, že štvu spoustu lidí okolo. Jo, zeptejte se třeba mých známých, jo, když debatujeme nad původně jasným v fuzovkách morálním zadáním, jo, jak je často dokážu dovést do úzkých a vybouchnou. Jo, například, když se jich třeba zeptám, zda by obětovali své dítě nebo cizí. A pak se rozčilují, když za chvilku poukážu na to, že se ode mne nechali vlastně vmanipulovat do dualismu a vůbec nepřemýšleli, jestli tu není jiná možnost bez obětování kohokoliv. Ale jelikož naštvat se dokáže vlastně každý sám za sebe, v podstatě si za to mohou lidi sami. Myšlenka je totiž jakoby nehmotná. Zvukové vlny sice už ne tolik, jo, fyzikálně, ale pořád vám nedokáží naprogramovat a vnutit nějakou emoci, jo. Samozřejmě máme tu jisté psychologické postupy, že jo, ale nemyslím tím, že sám zvuk něco fyzikálně dělá. To si všechno děláte jen vy sami sobě, jo, anebo sama sobě. Prostě, jo, když mi řekne někdo, tohle nedělej, anebo tohle nejde, tak já většinou jdu a prostě to udělám. Proč? No právě protože ten dotyčný, nebo dotyčná, neumí vysvětlit proč, jo. Protože pokud mi neřeknete důvod, proč něco nemám dělat, nebo to nejde, nebo by mě to mělo škodit, tak já to beru jako že jste neřekl nic. Maximálně si jdu ověřit, že nemáte pravdu. Jo. Odkaz další na YouTube. Čína doplácí na politiku jednoho dítěte. Tak schválně. Podle mne, jo, existují dva typy socialistů. Jo, samozřejmě ne černobílý, jo, prostě je to spíš prostě jakoby, kdo se k čemu kloní, jo. Či rádoby komunistů. Jo. Jedni, co se snaží prosadit cíle neboli vizi komunismu násilím, jo, skrze třeba stát, a pak ti, co násilí odmítají a jde o anarchosocialisty či komunisty. Cíle mají vlastně stejně nebo velmi podobné, jen metody jsou zcela odlišné. Asi jako se třeba liší ODS od čistých anarchokapitalistů. Forek trochu je, že mnozí lidé z ANKAPu, alespoň ty, které jsem měl tu čest nepřímo pasivně pozorovat, jo, zřejmě proto, aby si udrželi status jakési sněžné vločky, odmítají toto dělení a tak je to buď fuj levičák, socán, anebo hurá ankapista. A když se jich zeptáte, jo, jak teda odlišují různé cíle, neví. A nebo se to snaží zahrnout pod ankap s kladnými právy. K takové blbosti pak vede vlastně snaha mít všechno svobodné pod ankapem bez ohledu, jestli to je nebo není vůbec slučitelné. Jako se snažit udělat rajskou máčku z křenu. No co, že jo, obojí přeci rostlina, ne? Jenže kladná práva nejsou v podstatě ANKAP. To je státní socialismus malém. Mnozí tvrdí, že anarchokomunista je oxymoron, protože když chcete prosadit něco násilím, nejste anarchokomunista. No ale právě o to jde, jo? Takže co na to jít pro jednou v obráceně a uvědomit si, že když někdo je anarchokomunista, než si to přeje, tak prostě nemůže používat násilí, tedy vlastně jediný nekonzistentní je tady sám pan ankapista. A nebo je konzistentní, ale prostě blbej. No. Neřešte, jo, kdo nebo co je horší než vy, nebo to, co prosazujete. Jo. Starajte se o to, abyste se sám nebo tu konkrétní věc neustále snažil zlepšovat bez ohledu na ostatní. Jo. Protože smířit se s tím, že budete jen lepší než ten nejhorší, vlastně znamená ustrnutí, čili utopii. Morální člověk navíc nedělá něco jen proto, že může, jo, je to dovoleno, například dostane moc a možnost ji zneužívat, jo. Ale na druhou stranu ho těžko zase můžeme nazvat nemorálním, když jen využije šanci či možnost, kterou jsme mu poskytli a prostě to dělat bude, jo. Pokud něco podporujete, tak to nemůže být nemorální, když to někdo bude, když to bude dělat. Pokud to znemožníte, tak
už to morální nebrání bude pro vás, jo. Ale pokud někdo něco může dělat, tak to znamená, že mu v tom zabráněno nebylo, že jo. Tím, že vydáte nějaký zákon nebo nějaký princip neagrese, ještě nezabráníte někomu něco udělat. Pokud, když jsme teda u těch definic, kapitalismus pro mě znamená, dejme tomu, maximalizaci osobního zisku, jo. Ale mně nejde o to, co je napsané na papíře, ale o to, co se děje v realitě. Takže, dokud se nám tady budou válet nevyužité hromady zdrojů na skládkách, lidé se budou svým vlastním blahobytem dusit smogem ve městech, umírat na nemoci, na vraždy anebo na dopravní nehody, trávit se pesticidy anebo podobu s mikroplasty, tak sorry jako, ale tohle pro mě není žádný kapitalismus. Takže nikde na světě neexistuje, ani kdyby teď zmizely všechny státy. A pokud se s tím ANCAP nevypořádá, tak ani on nebude plně kapitalismem, jenom anarchismem. Pokud si totiž člověk připadá nemocný, chudý, zranění, deprimovaný, prostě nešťastný, jako sorry, ale není kapitalistou. A tudíž nemůže formovat kapitalismus, protože nemaximalizoval svůj zisk. Jo, o co se snažil, je vlastně nepodstatné. Nás nezajímá snaha, ale výsledek. Odkaz však na českou Wikipedii. Deprivace. Někteří si myslí, že by se zločin bez oběti neměl vůbec trestat. Otázka je, jestli by se měl tolerovat. Například je uváděno, že když pojedete 100 km v obci a nikomu neublížíte, že byste neměl být trestán. Jo? Myslím právně, jo? Nikoliv třeba odsouzením v hlavách lidí, jo? To už je věc jiná. Toto má ale jeden problém. Vyšší rychlost, i když nikomu nemusí ublížit, protože řidič je prostě borec a zvládne to, prostě statisticky zvyšuje riziko nehody anebo usmrcení chodců. Jo? Fyziku neokecáte a člověk prostě má nějakou dobu reakcí. Jo? Čili sice to je zločin bez oběti, ale jeho ignorace může zvyšovat počet narušení vlastnických práv, často bez možnosti a nápravy, protože mrtvole je odškodnění už k ničemu. Ergo, v takovém světě by se mnoho lidí mohlo cítit ohroženo a mohli by volat po něčem, co je bude víc chránit, a to může být i něco na způsob státu. Co si myslím já? No, že trestat zločiny bez obětí stejně jako zločiny s obětí je ztráta zdrojů a času. Vlastně s křížkem po funuse, že jo? Měli bychom vytvářet a udržovat takový svět či prostředí, které by lidi motivovalo se chovat tak, aby nemohlo přirozeně docházet ani k jednomu. Protože výjimky vždy potvrdí pravidlo, že jo? Vždycky byl třeba nějaký psychopat, že jo? Který se prostě chová nelogicky, neracionálně, prostě, takže na ně nefunguje žádná motivace ani zpětná vazba. Jo, tady je prostě jenom zamýšlení, zda striktní dodržování principu neagrese a netrestání zločinu bez oběti nepovede nakonec k tomu, že ANCAP může skolabovat nebo být degradován zpátky aspoň částečně do státu. Je porušení třeba vlastnických práv, když natáčíte ve studiu něco a kolem projede motorkář s hasitým strojem a zkazí vám to? Protože, že jo, tam jde o váš čas, o vaši práci, že jo. Vaše tělo nefunguje zadarmo, takže na to, aby fungovalo, potřebujete krmit, takže už tam vlastně máte peníze, že jo, nebo musel jste investovat do toho studia, že jo, takže máte v tom peníze a potřebujete, aby generovalo zisk, takže nemůžete si dovolit, že 90% času prostě nahrávat znovu, protože vám to nějaký blbec ruší. Jasně, že jo. Vy jste si měli zajistit zvukově nepropustné prostředí, ale není to pak totéž, že v případě vraždy je to vaše chyba, protože jste si měli zajistit neprůstřelné brnění? A co zvuky domácích zvířat, jako třeba kokrhající kohout? Jako já vím, jak soudí soudy dnes, jo. Přirozené pravy prostě nelze postihovat, že jo. A nespíš, že by to platilo i v ANCAPu, ale spíš mi jde čistě o teorii jako takovou, že jo. A co pak emise, že jo? I ty jsou vlastně přeci přirozený projev ohně. Nebo to neplatí na poškozování duševního vlastnictví, anebo na zvukové vlny? A co když hlasitá hudba zničí tabulky skla na uměleckém díle? Lepší otázka je, proč má někdo potřebu nebo nutnost jezdit ve hlasitém stroji? Nemá na tlumič? Nebo je to ego? Nebo móda? Nezapomínejte, jo, že vlastnictví vlastně zavazuje. Stejně jako vlastníte psa i jeho kousnutí, až jste tady odpovědní za to, co udělá, včetně sběru hovínek, tak vlastníte pistoli i její kulky. Vlastníte auto i jeho emise, stejně tak emise produkované výrobcem vašeho zboží, pokud on za ně nezaplatil, protože jste i tak vlastně byli ochotní je způsobit tím, že jste chtěli dané zboží nakupovat. A jste tady vlastně spolu odpovědní za škody na zdraví, majetku a sebe menší, které to způsobí. Protože bez vašich peněz by to asi nevzniklo, že jo? Mnoho směrů, jo, se pak vlastně liší často jen v tom,
že zatímco jeden je ochoten trochu potrestat všechny, jen aby nikdo další nebyl výhradně poškozen na celé čáře, jiný zase odmítne potrestat v nejistotě kohokoliv, aby omylem nepotrestali nevinného, i když tím možná ponechá poškozené bez pomoci nebo uškodí hromadně všem. Co je morálnější, ponechme teďka stranou. Lepší otázka je, který z těchto postupů rychleji směřuje k ochranářským státům, které se ti poškození mohou vybudovat a logicky se nebudou moc znervozňovat, když poškodí práva jiným ve stylu, že jo, vy jste nepomohli nám, tak si pomůžeme sami. Ono totiž nemusí automaticky platit, že tím, že něco, jako stát, daní chudé, že jim nepomáhá. Pokud by totiž stát nestál na lidské práci, jo, tedy platba těch úředníků, co to rozdělují, a danil by, řekněme, všechny lidi rovnoměrně 10% a pak všechny peníze zpětně přerozdělil, chudý na tom nebude hůř. Jo, v nejhorším dostane zpátky to samé, co mu bylo sebráno, ale pokud bude ve společnosti někdo bohatší, byť třeba jediný člověk, dostanou ti nejchudší o něco víc. Jo? Bohatší pochopitelně nedostanou zpět ani to, co jim bylo sebráno. Že? Já teď neřeším morálnost, jo? Protože proto to se lidé klidně mohou rozhodnout sami dobrovolně, ale o to, že přerozdělování nedělá z chudých automaticky vždy ještě větší chudé, i když bere i jim. Ohledně zdanění 100% negativních externalit, jo? Které by třeba mohly sloužit jakožto zdroj pro nepodmíněný příjem, jo? Anebo v nejhorším zdaněním spotřeby, jo, že tam je totiž problém v tom, že vy nemůžete zdanit i užitečné projekty, jo, ale protože je těžko řešitelné sledovat všechny externality, jo, které nějaká spotřeba může mít a s ním vlastně související i výroba, pokud nemáte lepší způsob, jak něco řešit a chcete to řešit, jo, toto může být cesta, jo, neříkám, že třeba jediná, jo, která sice může něco poškodit, ale také mnoho vylepšit, jo. Někdo prostě nabídne, a co když někdo nebude chtít platit za své externality? Jako já tuto otázku moc nechápu v kontextu dnešní doby, jo? Protože když položím trochu jiné, ale v podstatě ty samé otázky, většina z vás bude mít už jasno, jak se to bude řešit v praxi. Co když vrah nechce jít do vězení? Co když zloděj nechce nahradit škodu anebo vrátit ukradenou věc? Co když vám zničím nebo poškodím auto a budu tvrdit, že se to nestalo, že to auto neexistuje, anebo že jsem to na to neměl vliv. Například jsem byl členem davu o 100 lidech. Co když prohlásím, že to auto nemá pro mě větší hodnotu než 1 koruna a víc vám tedy nedám? Zvlášť ta poslední otázka je tedy zajímavá. Jaké odškodnění bych měl zaplatit? Vaši cenu? Nebo kupní cenu? Čili vlastně byste ignorovali teorii subjektivní hodnoty, ale přešli byste na teorii pracovní hodnoty? Nebo vaši cenu, kterou si určíte? A co když budete tvrdit, že to auto má cenu 100 miliard? Jo, třeba je to pozůstatek po vašem dědečkovi a vy prostě bez ní nemůžete žít. Jo, kdo o tom rozhodne? Nějaký soud či soukromý rozhodce? Ale zase moment. Jak může vůbec kdokoliv rozhodovat o tom, jakou subjektivní cenu má to či ono pro někoho jiného? Mimochodem, jo, když zase zloděj říká o jiném zloději, že krade, jo, nedělá to z toho prvního zloděje morálnější osobu, jo, ale automaticky, jen proto, že je sám zloděj, z toho druhého nedělá rovněž nevinnou osobu, že jo. I zloděj může říct o někom, že je zloděj, či spíš naopak, že jo, protože někdo, kdo sám krade, nejspíš asi ví moc dobře, co to vlastně krádež je, že jo. Když řeknete, jo, že průšvihy jedněch lidí na trhu vyřeší druzí, protože na to mohou vydělat, tak je to sice fajn, ale jen do doby, než vám dojdou dvě věci, jo. Vydělají na řešení toho problému na kom? Pokud na vás, tak jako smůla, to není řešení, to je výpalné. Pokud vydělají na tom viníkovi, pak je to OK, ale pořád mi to vlastně něco nesedí, jo. Vlastně jedním lidem dává systém motivaci ziskem řešit to, co jiní lidé podělali opět motivací ziskem v tom samém systému či společnosti. To je jako kdyby moje levá ruka bránila mojí pravé ruce mi dát facku. Jo, jednak mi tím obě odčerpávají zdroje, které se mohlo věnovat jiným věcem, i kdyby třeba jen čas, že to musím vůbec řešit, a jednak takové tělo je zralé na psychiatra. Co teprve systém, jo? To je, myslím, že na léčbu a ne na obdiv. Na základě požadavku zákazníků, jo, by třeba firmy měly dodávat účel, jo, si myslím, a nejenom výrobek. Jo, víte, v čem je rozdíl? Tedy, jo, když si koupíte fax, nemáte vyžadovat fax jakožto přístroj, ale bezchybné zasílání faxů.
Pokud se vám nepovede opakovaně profaxovat stránku, například proto, že si starší fax něco v pozovkách myslí a prostě papír jenom projede a pak hlásí chybu, vložte dokument, měla by firma naklusat a ten papír si hezky odfaxovat sama, případně obratem dodat takové zařízení, které plní účel. Ano, dneska jsou takové firmy, jo, taková podpora je drahá, jo, často ročně i víc, než kolik stojí dané zařízení, ale kdyby to požadovalo celý trh, jistě by se srazila dolů cena konkurencí. Zase otázka je, bylo by to pro nás výhodné? Pokud ano, proč už to nevyžadujeme? Proč třeba vyžadujeme jenom auto? Proč nevyžadujeme bezchybnou přepravu? Protože co se stane, když se auto podělá? No, my s tím máme náklady, že jo? Já totiž, jo, pro mě, jo, když řeknu slovo systém, jo, tak pro mě to je matematika, jo. 2 plus 2 jsou vždycky 4, jo. Tím myslím v desítkové soustavě bez komplexních čísel. To, že někdo neumí počítat, anebo si pomáhá kouzly a zázraky, jo, je už něco jiného, prostě je to neschopný člověk. Systém je pro mě jako stroj. Má prostě definici a nějaký úkol, který provádí. Když ho dělá blbě, je to zmetek a ne stroj, jo. A kdo ho navrhl a vyrobil? No zase dneska ještě člověk, že jo. Systém je pro mě třeba ANCAP, jo. Je tam definice NAPu, která je jasně daná. To, že se podle ní někteří lidé neumí nebo nechtějí chovat, je věc jiná. Systém je pro mě souhrn pravidel, čili algoritmus. Může být špatný, proto se může revidovat. Rozhodně nebudu rád nad sebou vědomě udržovat špatný systém, že jo. Takže když řeknu, že třeba věřím víc systému než lidem, není to o tom, že bych věřil víc nějaké straně, vládě nebo nějakému vůdci nad konkrétním jednotlivcem, jo. Všichni jsou to jen lidé a selhávají, že jo. Někdo zapomene nakoupit nebo vyvenčit psa, jiný usne za volantem, jiní se nechají hrát do války. Jo, něco se tolerovat dá, jo, prostě jde o menší zlo, když ten zbytek je třeba OK, že jo. Nezabijete člověka za to, že se zapomněl na vaše narozeniny, jo, ale jiné věci jsou třeba kritické. Jo, stejně tak věřím víc systému jako ekosystému, jo, než jednotlivým jeho součástem, jo, například třeba tygrovi, že jo. Vím, jaké má klady a zápory, vím, aspoň si to myslím, jak funguje, jak se proti tomu bránit. U myslících bytostí je to totiž problém. Sice reagují často zase na ten systém, ve kterém žijí a snaží se mu přizpůsobit pro maximalizaci zisku, jo, a to je totiž problém, pokud je systém sám zvrácený, že jo, ať už je to nějaký izmus, anebo predace v přírodě, ale potřebujete znát hodně proměnných, abyste předvídal chování a mohli na ně reagovat v předstihu, že jo. U samotné přírody se mi do toho aspoň nemotá žádný peněžní systém a nějaká chamtivost, jo, protože matematika sama o sobě, že jo, prostě funguje, že jo. Když si k ní dostane filozof a začne debatovat, proč 2 plus 2 nemůžou být 3, tak už se to prostě nedá moc předvídat, že jo. A když se nedá předvídat, nemůžete moc plánovat. A když se nedá plánovat, jak chcete žít, nebo podnikat, že jo, nebo ekonomicky fungovat. Kolikrát váš učitel v životě, nebo v tom, co učí, že jo, selhal? Jo, tuto otázku si položte, jo. Jestli ani jednou, tak buď máte velké štěstí na geniálního učitele, anebo, což je pravděpodobnější, vás toho moc nenaučí. Protože se to často bude točit jen v tendenci, jo, že vy ho budete kopírovat a nenaučíte se, jak ho překonat. Ať už proto, že se bude on cítit jako bůh, nebo že vy k němu budete vzřížit jako bezchybnému. Jo? Protože totiž to, že někdo nechybuje, neznamená, že je bezchybný a genius, ale možná jenom proto, že metody, které používá, se zatím pohybovaly pouze v takovém prostředí, kde nemohli selhat. Jo? Například to, že máte auto a jezdíte s ním po silnici úplně perfektně, neznamená, že vám bude fungovat stejně dobře i na měsíci. Jo? Jenom prostě se zatím nedostal do situace, kdyby auto bylo potřeba na měsíci. Ale to neznamená, že když vy řeknete, že vy víte perfektně, jak funguje auto a že o něm víte první a potřetí, poslední a bude fungovat vždycky, pokud nebude ve vodě, tak nemusíte mít pravdu. A o to horší je pak, když takového člověka někdo poslouchá a učí se od něj, protože vlastně pouze přebírá tyhle ty, řekněme, neúplné znalosti, jo, když už nevýslovně chybné. Jo, je to vlastně stejné, jako když si třeba myslím, jo, že jen státy investují do obřích projektů typu ISS nebo ITER. Jo. Teď pomineme, jestli jsou užitečné nebo ne, ale prostě je to zatím dnešní realita. Jo. Většina z nás nedohledne dál než pár let dopředu, jo, a tedy jim přínosy z toho vlastně uniknou. Tím neříkám, jo, že to nemůže dělat trh
tedy sami lidé, protože očividně, jo, stát jsou jen peníze od lidí, jo, málo kdy zhodnocené ještě investováním, spíš krácené na ty úředníky, a jednak to už trh pomalu začíná, že jo, myslím tím SpaceX a další. Ono totiž výmluva na stát je vlastně jen iluze, jo. Ano, kdyby stát lidem peníze nebral, měli by jich, dejme tomu, víc, ale ruku na srdce, že jo. Pokud stát vezme lidem 50%, znamená to, že bychom si holt mohli tu ISS postavit ne za 10 let, ale třeba za 20 let. Postavili jsme ji, nebo ten ITER, nebo jiný větší projekt? Kolik lidí si už dohromady postavilo třeba jen blbou větší přehradu? Jo, protože investice do vesmíru pochopitelně neznamená jen, že budeme vědět něco o cizích planetách, ale také s tím souvisí další výzkum, který se pak využívá v běžném životě. Že jo? To též platí třeba z Formuly 1. Náklady obětované příležitosti, tím myslím ve smyslu, že bychom měli počkat, než bude technologie levná a pak teprve začít letat do vesmíru, je sice fajn, ale to bychom takhle mohli před sebou hrnout všechny vlastně oblasti, že jo? Pěstování jídla traktory, kde pak, zůstaneme u rukou amotik. Proč investovat zbytečně neefektivně do traktorů, když přijdou vertikální farmy, pak bioinženýrství, že jo? Proč investovat peníze do počítačů 386, když za 10 let přijdou Pentia a za 5 let více jádrové procesory a za rok virtuální realita a... No nakonec jsme, že nemáme žádný počítače, že jo? A možná právě díky tomu, jo, že se letalo do vesmíru ještě v době, kdy počítače pomalu neexistovaly, se zase posunul jejich vývoj víc kupředu a tím se zase ušetřilo spousta nákladů v jiných oblastech. A že by se počítače možná vyvinuli sami a dřív? No možná, ale proč by to kdo pro boha dělal? Vždyť počítač je vlastně nástroj, jo, prostředek k něčemu. Jo. A ještě v 80. letech pomalu ani lidi sami nevěděli, že by a na co je vůbec potřebovali. Jo. Dost možná by byly třeba ještě horší, než jsou dneska. Jo? A s tím související spousta jiných odvětví, protože bez počítačů pomalu se dneska nevyrobí vůbec nic. Jo? Stejně jako radar. Válka, ať sama o sobě stojí za houby, jej nejspíš urychlila. A teď je důležitý, teď je užitečný i na záchranu životů. Jo? Ano, radary by se nejspíš vyvinuly i bez války do osobních letadel, ale otázka je kdy. Jo? Letectví už existovalo před druhou světovou válkou. Proč nebyla poptávka po radarech už tehdy v civilním sektoru? Není to třeba proto, že lidi sami nevědí často, co chtějí? Jo, ale pokud jste dneska ale tak velký sobec, jo, že vám pak jde třeba o životní prostředí kvůli sobě, jo, ale neřeknete to, protože to považujete za jasný, tak jste prostě pro lidi z ANKAPu sluníčkař. No, hezké, no. Jako ano, jo, ekosystémy se mění sami o sobě i bez zásahu člověka, jo. Ale taky prostě občas zaniknou, že jo, a s nimi často i ti, co jsou na tom závislí. Nijak nevím, kde je má smrt braná jako měřítko blahobytu a proč bych tomu měl ještě svou nevědomostí přispívat. Není to zase argument ve stylu, je to přírodní, přirozené, takže to je správné. A to ještě pobaví, jo, jak se mě všichni snaží v 90% případů podsouvat, že mi snad jde o utrpení jiných lidí nebo těch, co žili před námi. Pánové a dámy, chcete, abych vás bral jako konzistentní a inteligentní? Tak se tak ale chovejte. Já když poukazuji na to, jak se má někdo blbě, tak ne proto, že mi ho líto, ale aby jemu samotnému došlo, že žvaní o blahobytu a přitom sám sebe podle jeho vlastních měřítek podotýkám potápí do žumpy. Jasně, možná je nekonzistentní, jo? Něco říká a něco jiného dělá, ale tak ať si upraví priority a přestane o tom žvanit. Mě zajímá jen to, která technologie, prostředí, systém, společnost nebo chování lidí zajistí nejvyšší míru blahobytu a nejmenší míru škod nebo rizik mě. Jo? Je to vlastně jako s autem. Když nejede, tak mě moc zrovna nezajímá, jaká to je značka, že jo? Protože dostupnost dílu nebo servisu vlastně spadá pod to nejede to. Jo? Kdyby byly dostupné, tak logicky to jede, že jo? A proč to teda lidem nevysvětluji, aby nedošlo k nedorozumění? No, protože jednak je to děsná prča a jednak předpokládám, že kdo o sobě tvrdí, že je z pravice, že má mozek. Jestli ho nemá, anebo ho neumí či nechce používat, tak sorry, pak to není ani pravice, možná ani už ani pravičák, ale už je to prostě blbečák. A má pověst. No, co je s ní? Co to je? Vyrostlo mi z ní okurky? Upeče mi chleba? Jestli ne, tak sorry, ale k čemu? Jo, útok na ego je totiž nejčastější a nejprimitivnější, co většina lidí vymyslí, aby vás omezila. Dámy a pánové, já jsem blbej, dívám se na poníky i třetí generace, žeru pomalu lejna,
nosím ponožky v páskových botách, nosím dámské košile, když mi padnou, jsem asexuál, ale anatomní samotnou studuji, jen zatím teda moc nepochopil, nekouřím, nepiju ani alkohol, ani kávu, jezdím v pidi autě, techniku používám, dokud se nerozpadne, boty mám slepované, koše 20 let staré, pár fleků neřeším, bydlím v pidi domku, který estetiku neviděl ani z rychlíku. Čím byste mi asi tak vy umělci chtěli ještě urazit? Slovem bolševik? Jo, tam urážíte spíš sami sebe, že jste nebyli schopni vymyslet nic lepšího. ANKAP přijde možná tak za 100 let, jako celek. Já budu mít komunismus tak za 2 roky. A možná mi pak začnete tvrdit, ne, to přece není komunismus, nepracovat jenom. Skutečně? A nebo jste se mi celou tu dobu jen snažili podsouvat, že se snažím o něco jiného, hm? Kdo bude v konečném důsledku víc naštvaný? Já, že není takzvaný světový komunismus? A nebo vy, že blbej levičák, rudok, bolševik, sluníčkář, Hitler, židozednář nemusí chodit do práce, zatímco vy kvůli chodíte, vykřikujete co si o blahobytu za dnešního režimu a v zápětí na něj nadáváte v hospodě? Poslední dnešní věc, jo, se týká patentů, jo, a nejbližší vlastnictví a ANKAP. U patentů je pak docela zajímavé, jo, že jejich vlastně škodlivost se udává ve smyslu, někdo něco blokuje, co sám třeba i vymyslel, ale zbytek společnosti chudne. Jo? Podle mě přeloženo je fajn, aby mu to mohlo být ukradeno. Jo, jen se tomu nebude říkat krádež, aby ostatní mohli zbohatnout. Jedinec, chachacha, od toho nám jde především, ne? Musí si zbohatnout nepřímo skrze společnost. To by tak hrálo, aby ostatní chudli jen proto, že oni nic nevymysleli, že jo? Já jsem mimochodem proti patentům, jo? Jen ten celý způsob argumentace některých mi přijde směšný. Já si totiž myslím, že lidé bádají proto, že je to baví. A tak by si sama společnost měla zajistit podmínky, aby takové lidi podpořila. Protože na tom vydělá pak sama taky, že jo? Prostě, když někdo má talent na to vynalézat a chce to dělat, tak ho třeba i živit, satit, šatit, dát mu dopravu a bydlení zdarma, dát mu na to prostředky, a on to pak bude dělat třeba i bez mzdy, že jo? Toliko k dnešnímu zase zamýšlení.